Lego solní hra Kokoriko je zábavné sbírání vajíček pro 2 až 4 hráče od 6 let. Užij si zábavu na farmě. Získej slepičky, pořiď si kohouta a sbírej vajíčka, ale dej pozor na zloděje a nenech uniknout červa. Jen ten nejrychlejší a nejchytřejší farmář získá nejvíc vajíček. Lego stolní hry. Více než jen hra.